Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 9, cvičení 4, přečteme si zadání. Vypočítejte a porovnejte výsledky dvojic příkladu pod sebou. Jsou výsledky vždy stejné? Podívám se na ty dvojice. 56 minus 4 minus 2. Pozor, ale Tady je závorka, a tady není. Matýsek mi říkal, kladl mi na srdce: závorku počítej vždy nejdříve. 4 minus 2 rovná se 2. Potom to dopočítej. Čili k té závorce se nejdříve prokousej, 56 minus, vypočítanou závorku odečti. 56 minus 2 rovná se 54. Tak. Tady závorka není, takže budu počítat normálně, jak jsem zvyklý, nic nebudu přeskakovat, předbíhat. Postupně 56 minus 4 rovná se 52. Minus 2 rovná se 50. Na první pohled to vypadalo stejné. Tady je závorka. A co ta závorka s tím provede? Výsledky úplně jiné. Bude tady také? rozdíl ve výsledcích. 44 plus v závorce 7 minus 1. V závorku nejdříve. Tak. Tady 6, 44 plus 6 rovná se 50. A teď tady pěkně po pořadě. Žádná závorka tam není. 44 plus 7 rovná se 51. Minus 1, rovná se 50. A tady je to stejné. Tak jak to bude tady. 32 minus závorka v závorce. Výsledek závorky 2, 32 minus 2 rovná se 30. Bude to stejné nebo ne? Post, tady závorka není tak pěkně postupně. 32 minus 8 rovná se 24 minus 6 rovná se 18, no tady je teda pěkný rozdíl mezi výsledky. Co zase nadělala ta ta závorka? No, to nesposlední nechám na vás, ale v každém případě pozor na závorky. Když je máme počítat nejdříve, tak je nejdříve vypočítáme a potom to spočítáme celé. Protože když bychom na to nedávali pozor, jestli tam závorka je nebo není a počítali to normálně, tak také můžeme udělat chybu a vidíte, že ten rozdíl výsledků, ten je docela veliký, takže pozor na to, pozor na závorky.